Děkuji vám. Dobrý večer. Tak jsem tady. Rád každému ochotně sdělím, zda Čunčulák je eroticky zdatný mládenec habešského původu, či značka ovčího síra z Moravy, vyznamenaná zlatým Merkurem. Ano, takhle jsem dopadl díky televizi. Kde jsou ty doby, kdy jsme si spolu na Silvestra vyprávěli rošťárničky? Třeba o tom, jak manželovi utekla manželka. Třetí den někdo zvoní. Služebná jde otevřít a je překvapená. Je to jste vymilost paní? A kdo pak by to měl být? Ptá se paní přísně. No já myslela, že to je zase nějaký další gratulant. Nebo to o tom, jak sousedka povídá sousedce, jestli není nemocná. Proč myslíte? Už třetí ráno jsem si všimla, že od vás odcházel doktor. Ta druhá se na ní snivě podívá. Poslyšte, ptám se já vás, jestli bude válka, když vidím, jak od vás každý ráno odchází nějaký důstojník. Ano, kde jsou ty doby? Ještě v loni jsem se s vámi zanášel sexem. Ale od vysílání souboje s pamětí, jako když utne. Moc lidí zajímalo, proč právě mě si do toho vybrali. Souboj s pamětí je, to bylo vždycky moje. Hnedka po svatbě to začalo. Co to bylo za tu ordinární blondýnku, co si táhnul včera do toho činžáku v Michli? Blondýna? Bojuju s pamětí? Ale drahoušku, to byl náměstek Venkrbec. Trošku jsme to natáhnuli. Aha, a kdo pak je to kousnul? Kousnul? Bojuju s pamětí. Ale drahoušku, co pak si neslyšela, jaký je Venkrbec na lidi pes? A protože jsem věděl, že Ararat je hora, ne burský voříšky. Už mi u nás v ulici říkají náš druhej palackej. A nejen to, začal jsem dostávat i korespondenci. Vážen pane Štercl, vážím si vašich vědomostí, napsal mě pan Jukajda z Osoblahy. Rád bych s váma uzavřel sázku, jestli víte, co je to pididuk. Napište, vyhrál jste 100. Když nevíte, prohrál jste, pošlete 100, napíšu vám, co je to pididuk. Pátral jsem po pididukovi 2 dny. Nic. Poslal jsem teda 100 a obratem jsem obdržel odpověď. Vážen pan Štercl, už si tolik nevážím vašich vědomostí. Pididuk je trouba, který se kvůli každý pitomosti nechá připravit 200. Jaja. Už od malinka jsem byl povaha zvídavá. Už tenkrát snažil jsem se odpovědět popravdě na všechny mi kladené otázky. Už jako dítě jsem jednou porazil jednu paní na kole. Když jsme vstali, dala mi pár facek a otázala se. To neumíš zvonit? Zvonit jo, odvětil jsem, ale jezdit ne. Pamatuju se, jak jsem již ve 2. třídě základní obecné školy otřásl autoritou pana učitele před celou třídou, když jsem ho upozornil, že kecal není jenom dohazovač prodaný nevěstě, ale kvatemálská měnová jednotka. Ve 3. třídě jsem udivil pedagoga, že Lahore není pouze indické knížectví, ale také slovenský country song. Vstávaj mi Lahore, už sa rozednívá. A že široko není jenom příslovečné určení místa, ale hlavně horkej vítr v oblasti Středozemního moře. Všichni spolužáci tenkrát věděli, že je puč populární střelec Slávěv. Ale nikdo netušil, že to taky ozbrojený převrat a zvolání v nouzi nejvyšší. I spolužáci, kteří se v životě dopracovali daleko významnějších postavení než já, ještě dnes si pletou poligámy z Polynézí. Snad proto, že Polynézí tolik neužijou.
Mnohokrát jsem se nedočkal vděku za správnou odpověď. Pamatuju, když jsem se s ředitelem Kucbabou vrátil ze služební cesty a celý zničený říká manželce, tak mě, Věruško, někdo v trokadéru vytáhl portmonku. Jaká byla táže se zděšeně manželka? Taková vysoká blondýna. Řekl jsem popravdě, ale víckrát mě na služební cestu už sebou nevzal. Ani tenkrát jsem se nezavděčil, když ten pán v nádražní restauraci se ptal vrchního: pane vrchní, proč je ten řízek tak malej? Já mu řekl, to aby vám neujel vlak, dětino. Ale se zadosti učiní musím přiznat, že ve třetí třídě dostala paní učitelka nervovej šok, když jsem jí upozornil, že kusimansa není japonský hudební nástroj, ale pucholovitá šelma a veselá kopa, že je 60 komiků na druhém kanálu. Ale jinak přicházím do zajímavých situací. Tudy, když pozim klepal na okno, zastavila mě v modřanech dívenka. No takovýhle oči. Velká rozkošná. Nádherně vyvinutá mládež. A prej, pane Štercl, vy všecko znáte. Vy všecko umíte, culila se jako Mataháry. A hnedka do lesíčka. Když jsme došli k mítince, nad kterou by i Karel Hynek Mácha zajásal. Dívenka se zapířila. Zvedla ty kukadla špitla. Když všecko víte, pane Štercl, kde tady rostou Václavky? Ovšem nejhorší je, když pražská informační služba má obsazený telefon, lidi mě volají domů. Moc zajímavý dotazy mě dávají. Včera jsem šla po Karlově mostě. Jsou to tam všecky sochy pravý, nebo jedna z nich je můj úplně tvrdý starý? Jana Ňosf mě telefonovala, že její manžel si jen tak z legrace začal na zahrádce v Nuslích kopat soukromou podzemní dráhu. A že se dostal dál než oficiální instituce. Táže se, je to trestné nebo na medaily? Dokonce i cizinec se ozval. Prosím, Herr Störzl, ich weiß, Sie sind super informiert. Kde by v Praze byla oblecená slečna, co by pak nebyla oblecená? Ano, vypínám telefon, to ne. Ale to nezabránilo tomu, aby u mě o půlnoci nezazvonil na dveře chlap celý vyděšený, proč spáso moje naděje naše, začal jako pravoslavný farář. Jedině vy nám můžete pomoci, vševidoucí občané. Vypadal na infarkt, tak jsem šel. Asi za půl hodiny cesty různýma kanály a sklepy jsem stanul před sejfem Vršovický spořitelný. Tak, komiku, loubnul mě druhý chlap hlavní 45 mezi třetí a čtvrtý žebro. Když všecko víš, tak jak se tato káča otvírá? Náhodou jsem i to věděl. Ale nepřejte si znát, jaký mám dodneška jenom proto, že vím pár detailů v oplítání s veřejnou bezpečností. Kdybych netrpěl slavomamem, bylo by mě hej. Hlava je určena převážně na pití a nemá se zneužívat k jiným účelům. Hlavou ať se blízká Karel Hála. Tak to má na světě být. Kdybych se neblízkal vědomostmi, mohli jsme si letos zase v klidu pokračovat v rošťárničkách. A já vám mohu třeba vyprávět o tom, jak k malíři přišla modelka. Poslyšte, povídá malíř, dneska se mi vůbec nechce dělat. Co kdybychom si napřed udělali kafíčko? Tak popíjejí, povídají a najednou kdo si bere za kliku. Malíř se hrozně lekne. Krista pána manželka, honem se slíkni. Nebo tu o tom, jak slepice na náměstí starého města chce vzlítnout. Metr, pak dva, další pokus 5 metrů, 10 metrů. Ráda by vzlítla na věž starého kostelíčka. Konečně se jí to podaří. Celá udýchaná slétne na náměstí, družky se kolem ní schluknou a slepice volá: holky, nenamáhejte se, on je ten kohout plechovej.
bohužel nelze dál, čas se navršil. Končím prosbou a takovým přepracovaným starým úslovím. Komu není z hůry dáno, štercla nevolej. Zdraví vás druhej palackej, naschánou.